Zdravím, tady je slibovaná mini vrtačka. Jednu věc jste neviděli, protože jsem to potom nenatočil, tak já jsem to ještě potom rozebral, jak jsem to dělal. Přidal jsem lepidlo a na ten motorek jsem dal normálně mazací tuk, aby se nepřilepil, protože samozřejmě lepší je, když prostě ten motorek se nepřilepí, abyste to mohli kdykoliv třeba vyměnit nebo opravit. Takže když to namažete tím mazacím tukem, tak se to lepidlo k tomu nepřilepí a je to, si myslím, mnohem lepší.
No, aby to nebylo takové jednoduché, tak samozřejmě vystředit ten vrták není žádná sranda. Dívejte se, pokud to ručně přitáhnu, tak ten vrták háže. No, protože to je úplně jednoduché. Když tam dáte jakoukoliv kleštinu, tak ona tam se hybe. Jak ta kleština se přitáhne, jestli doprava, doleva, nahoru, dolů, to je úplně jedno, tak prostě to bude házat. A já jsem přišel na to, že se to dá prostě vystředit takovým tím rychlým zatáhnutím, že se to nějak vystředí, ale samozřejmě to nejde na poprvé, někdy to třeba trvá 10krát, 20krát, někdy i 30krát, to musíte povolit, přitáhnout a potom se to vystředí. Takže asi to dělám nějak takhle. Povolit a strašně rychle dotáhnout a ono se to tak jakoby vystředí. Jo? Teď se to nepovedlo zrovna. Nepovedlo. A teď se to povedlo. Nepovedlo. Ještě to není ono. Kamarád viděl, že jsem si upravil aku vrtačku na mini vrtačku a chtěl to taky, takže donesl tady tuto aku vrtačku a jsem mu předělal, byly tam nějaké problémy, které vám ukážu později, ale každopádně nejdůležitější jsou na tom ty skličidla, takže tady na té je skličidlo tady toto. Toto skličidlo má milimetr stoupání závitu. Tady toto skličidlo má 0,75 mm závitu jako stoupání a je tady. A když se podíváte, tak se podívejte, jaký tam je rozdíl. Já jsem si myslel, že to je špatný výrobek, tak jsem to předělal, dal jsem tam tady toto a bylo to to samé. Jde to tam strašně lehce strčit, což je podle mě špatně, protože se to vlastně nevystředí. Vy, i když to přitáhnete ty červíky oba dva, tak to prostě vždycky někde háže. Když se podíváte, tak se to prostě hybe. No, takže to je škoda sice, ale bohužel je to tak. Ale je to úplně jednoduché, protože vy vlastně řeknete tomu prodejci, že chcete sklíčidlo s milimetrovým závítem, stoupání závitu 1 mm. Dívejte se, jak je to přesné, ono to tam ani nejde dát. To znamená, že to je správně, musím to tam naklepat přes hřídel, takže stejně jsem to chtěl rozebrat, abych vám ukázal, co jsem tam všecko udělal. A už vidíte očividně, že je to o něčem jiném, jo? Takže záleží hodně teda na tom sklíčidle. Trošku mě to překvapilo, protože jsem si myslel, že ty sklíčidla budou všechny stejné, ale vidíte, že nejsou.
Úprava tady této akuvrtačky byla trošku složitější. Vidíte, že jsem to tady tepelně upravoval, protože ten držák toho motorku tady úplně ideálně neseděl, prostě tam lítal. Takže to jsem to trošku tepelně upravil, tady jsem to tež trošičku tepelně upravil, ale to jsou takové maličkosti, s tím si každý poradí. Jo, tady jsou dvě plošky, tady tyto dvě plošky přitisknou ten motor, takže ten motor tam drží na jednom místě, což je fajn. Až na to, že to vlastně nešlo úplně došroubovat k sobě, protože ty plošky dokonce trčí až moc. Ale úplně jednoduše, prostě přímá bruska, brusek a ty plošky jsem takhle pěkně pobrousil, aby prostě to šlo dovřít. Každopádně to udělejte tak, aby ten tlak tam nějaký byl, aby ten motorek byl na jednom místě, což je fajn. Každopádně toto byla, dá se říct, maličkost, ale pak přišel větší problém a to je, když jsem zbavil ten motorek ozubeného kolečka, co šel do převodovky té akuvrtačky, tak vlastně se to uvolnilo, protože to ozubené kolečko to drželo vpředu, ten rotor. A začalo se to hýbat, hýbalo se to dost, tak odhadem bych řekl milimetr až milimetr a půl se to hýbalo. A tady tyto vrtulky plastové, to chlazení, začalo narážet do držáku uhlíku. To byly takové rány, takže jsem to musel řešit. Měl jsem to několikrát otevřené, vidíte, že to celé podeformované, bo jsem si vždycky myslel, že mám hotovo, pak jsem to znova a znova. Napadlo mě strašně hodně věcí, jak to udělat, což ani nebudu říkat, protože to byly vlastně takové nic moc dobré věci, nepomohlo to. Každopádně nejlepší bylo, když jsem tam dal podložku. Dal jsem první kovovou podložku, jenže bohužel ta hřídel má průměr 3,175 mm a ta kovová podložka takovou díru neměla, takže vlastně se vyosila. Začala tam lítat nějak takhle a začalo to vibrovat. Jo? Takže sice problém byl odstraněný, že vlastně to už nenarážilo do toho držáku těch uhlíků, ale vibrovalo to. Jo? Nebylo to dobré. To znamená, že jsem hledal podložku, kterou jsem samozřejmě s takovým průměrem nenašel a dlouho mi trvalo, než mě napadlo taková jednoduchá věc. Tady máme vrtaky a ty mají přesně ten samý průměr, jak ta hřídel, 3,175 mm. A když sundáte tady tuto plastovou podložku, tak máte ideální věc prostě na vymezení té vůle tady vzadu. Jo, to znamená, já jsem to stáhl dolů, dal jsem to prostě do svěráku, do přímé brusky jsem dal tento diamantový kotouček, který funguje super, to si kupte, to nemá chybu, stalo to pár korun a funguje to, že to normálně řeže nerezové trubky, takže paráda. A uřezal jsem vlastně ten okroužek z toho vrtáku, dívejte se, tu mám na ukázku hned dvě, jedna je tenká, jedna je hrubší, vidíte. Kdyby se vám to podařilo trošku ze šikma nějak uřezat, tak se to dá dobrousit na rovnou plochu, brusný papír a dobrousíte si to. Jo, takže to není problém. Vidíte, že to vyrobit jde úplně snadno, jednoduše. A přestalo to vibrovat a bylo to super. Takže vlastně toto vás čeká, pokud máte zrovna takovouto podobnou akuvrtačku, kde prostě se to musí řešit ten motorek, nejde to prostě bez této úpravy. Koupil jsem kleštinu 3,175, vidíte, že to tam je takové volnější, ty vrtáky, ale nejsem s tím spokojený, že se mi to moc nedařilo vystředit. Za to ty trojky, sice to trochu drhne, ale každopádně se to lépe středí.
S mini vrtačkou jsem maximálně spokojený a můžu jenom doporučit. Takže po rozloučení tam ještě videjko, palec nahoru a na viděnou. Was wrong to say